Kočička. Kočičku ukaž. Ne. A kde je koza? A včela? Včela, to je jako moucha, kde je? Ukaž. A ptáček? Tady. A kde je kravička? No. A pejsek? Ha, ha, ha. A kohoutek? Kde je? Kohoutek a slepičky. Tam není kohoutek. Ukaž kohoutka. A prasátko? No. A ovečka? Ovečka. Cíkul.